GTA 5 by se na virtuální realitu nepodívalo, nebýt šikovných modařů. Díky nim jsme si mohli Los Santos projet na volantu s manuální převodovkou a hlavně ve virtuální realitě. Mody spolu byly kompatibilní a když jste vystoupili z vozu, pohybovali jste se na gamepadu a vše působilo uvěřitelněji. To proto, že celý svět kolem vás byl jedna ku jedné, žádná malá auta a postavičky na monitoru. Bohužel, minulý rok byl známý VR modař Luke Ross vyzván ke stažení nejen svého VR modu pro GTA 5, ale i Red Dead Redemption 2 či trilogie Mafie. Zatracená práce. Tyto značky patří Take-Two a to se rozhodlo zakročit, opírajíc se o americký zákon o autorských právech. To, že někteří hráči si tituly koupili právě proto, aby si je mohli zahrát ve VR, stejně jako já, Take-Two neřeší. Otázkou tak je, má Take-Two do budoucna v plánu přejít se svými hrami do VR a začne to u GTA 6? Oficiálně nic takového oznámeno nebylo, ale když se ohledneme za nedávným děním, překvapením by to rozhodně nebylo. Nedávno ukázaný Praydog UE VR umožní podle všeho hrát hry na engineu Unreal 4 a 5 ve VR, což zní jako skvělá zpráva pro fanoušky VR. Ne, že bychom to tu v minulosti neměli pomocí programu například WarpX, ale ten bral hodně výkonu a neměl vždy dokonalou stereoskopii. Praydog UE VR by měl být schopný pomocí pluginu namapovat hru i na VR kontrolery, což jak známe z VR modů Dooma či Half-Lifea, by ještě více přidal na vtáhnutí. Nikdy tak nebylo aktuálnější, že by se velká hra jako GTA mohla podívat do virtuální reality. Ukázka, kterou jsme díky úniku mohli vidět už po půlnoci našeho času, vypadá velmi dobře a pokud bude oficiálně potvrzena VR podpora, nezapomenu o tom informovat. Sám mám radost, že velká studia se již zajímají o VR a prosincové tituly, mířící na virtuální realitu, to jen potvrzují. Na video o nich se teď můžete prokliknout, stejně jako na zajímavé mody od Luke Rosse a dalších. To je zatím za mě všechno, tak zase příště u nějakého dalšího videa z virtuální reality.